Děkný dobrý den, sledujete živé vysílání Malé velké televize, sledujete další ze série malých velkých rozhovorů. Partnerem našeho vysílání je firma Petainer. Dnes přivítáme hosta a tím je Jiří Červenka, jednatel Ažských lesů SRO. Dobrý den. Dobrý den, občan městáše. Zdravím vás. My jsme se viděli cirka před rokem a vy jste tehdy prohlásil, že pro převod sportovišť, která spravujete vy jako firma Ažské lesy, je důležitá ekonomická analýza a především znalost ekonomické analýzy fungování sportovišť. Rok se sešel s rokem a o převodu sportovišť se stále mluví dokola. Měl, změnil jste názor od té doby, nebo vnímáte pořád stejně ten možný převod, případně možné fungování sportovišť? Protože se hodně mluví o tom, že ažská sportoviště by měla fungovat pod novou příspěvkovou organizací. Tak já jsem názor nezměnil, protože on v podstatě z pozice jednatele se změnit nedá. Ten názor je prostoupen deseti lety zkušenosti se zprávou sportovišť a tady naprosto platí, že sportoviště jsme převzali ve stavu ne zrovna dobrém, převzali jsme jim kdysi dvě městské společnosti, oddechly, že to dělá ta třetí. My jsme tři roky získávali minimální zkušenosti, získávali jsme poznatky, jak se spravují sportoviště? Co s tím souvisí, jaké je třeba k personální, obc personální jaký, jaký jsou k tomu věci z oblasti bezpečnosti, a bla, a blabla a blabla. A v podstatě dnes po deseti letech můžeme říci, že tyto sportoviště spravujeme, Úspěšně a co víc, tak jsme za to i úspěšně hodnoceni. Ale tady musím říct jednu věc. Já jsem jednatel společnosti ano. a mojí povinností je respektovat a naplňovat rozhodnutí a vůli zřizovatele. Zřizovatel zakladatel je město, to znamená, že město se rozhodlo a mě nezbývá nic jiného protože pak by mě museli vyhodit, abych naplnil sestí odpovědností a toto rozhodnutí. Byť si o něm můžu myslet své a své si o tom uh, myslím, protože to vychází z té objektivní zkušenosti. Vy ty objektivní zkušenosti tedy máte. Nechá se dělat, tak jsem zjistil, tedy z rozhodnutí Rady města, jsem zjistil zaprvé, že se připravuje analýza hospodaření sportovišť pod Ažskými lesy a pak jsem zjistil, že zároveň už tedy bylo rozhodnuto, že ta příspěvková organizace bude zřízena. Teď tomu úplně nerozumím, to znamená, proč se dělá analýza? Je to... Takhle, ještě se zeptám možná trošku laicky. Až ke lesy mají oddělené, teď myslím, hospodaření lesů a sportovišť? Nebo, nebo máte zvlášť vedené všechno? Ano, my jsme v podstatě díky tomu, že jsme museli prokazovat, jaké jsou náklady na sportoviště, tak jsme v našem účetnictví, které je podvojné, ještě zavedli oddělení dvou velkých středisek, což je lesní hospodářství, což je celý LHC, pěstevní, těžební činnost, plus řízení a všechno, co k ní patří. A na druhé straně jsou, je středisko sportoviště, které máme rozdělené podle jednotlivých sportoviš. Korkychy. A tam, já to teď z hlavy, bazén, keller, gajpl, skatepark, tenisové kurty, vrhaj, a myslím, že sjezdovka a Máme, máme, všechno. A my v podstatě sledujeme výnosy a náklady podle jednotlivých těchto středisek, jako jsem teď vymenoval. A my přesně víme, protože příjmem je pouze Peníze z města na zprávu sportovišť, a my k tomu máme veškeré výdaje od, od mest a podobně. Zvolili jsme takzvanou poměrovou metodu, která vycházela z nákladů mezi celkovými výnosy a celkovými náklady. Tato metoda je poměrně přesná, takže můžu říct: My víme naprosto přesně, kolik zpráva sportovišť stojí. A tady bych chtěl říct jednu věc. My říkáme od roku 2016, že město nám neplatilo za zprávu sportovišť tu cenu, kterou nám mělo platit. Reálnou tedy, a v této, jo? v tomto sektoru jsme byli ztrátoví. A jsme ztrátoví. A tehdejší vlastně vedení města a zřizovatel řekl, tuto ztrátu budete hradit z výkonu lesního hospodářství. Na to mají právo a je to metoda. Bohužel došlo k tomu, že v sektoru lesního hospodářství a v celkovém sektoru společnosti nebyly peníze na investice, rozvoj a nemohli jsme budovat Pracování dřeva, nemohli jsme budovat, aby jsme k tomu vlastně k té surovině, kterou máme, a to je, to je ta kulatina, ta pilařská kulatina, aby jsme přidali nějakou hodnotu. Co se týče společnosti, tato společnost, a mě to hrozně mrzí, byla často braná politiky, a často braná opozice koalice jako jako jako, hmm. jako nějaký hadr a v podstatě my jsme pořád udání to jsou desítky udání, které pokračují i v dnešní době ty Udání jsou dneska, ono se to nesmí říkat. Udání no, na to, co? No, udání na hospodaření v lese, udání na, na hospodaření ve společnosti, udání na vyvádění milionů ve společnosti, udání na to, že něco budujeme na černo. Dneska Samý se to větši... neříká udání, ale občanský podnět. Ano, občanský podmět, ale tyto udání, všechny jsou vyvrácený. Město má společnost, která naprosto perfektně funguje. Za to já musím poděkovat všem zaměstnancům. Uh -huh. A já prostě chápu rozhodnutí. Město se rozhodlo, že zřídí příspěvkovou organizaci. Do této organizace bude, tak jak jsem načerpal, Zřejmě převeden majetek té je Jiskra. Vzniknou asi tak, jak jsem čerpal z veřejných zdrojů od některých radních, vznikne společnost, která bude takzvané městské sportoviště. Až se toto stane, tak my do toho budeme, budeme vkládat Ten další ty, ty další majetky, ty další věci. A to je politické rozhodnutí. Dobře, ale já se teď zeptám znovu, jako trošku jako laicky, nebude to dražší? No, bude to minimálně dražší v tom, že já jsem jeden jednatel a de facto pod jednou společností spravuju dvě ty společnosti, dva ty sektory. Takže já jsem půlku tam, půlku sem, půlku tam, půlku sem a to platí oprávníkovi o tom, o tom, ale o tom to není. To přeci všichni ví a my to říkáme. My potřebujeme zaplatit za službu a my tu službu vykonáme. No, ale ta slu... ale... Počkejte, ale ta služba přeci bude v budoucnosti se taky muset zaplatit. A zase to bude z městských peněz nebo, nebo ne? No bude to z městských peněz a bude se muset zaplatit, ale podívejte se, my máme třeba kemp. My jsme. V kempu museli zastavit výstavbu chatek po, po rozhodnutí životního prostředí. My jsme na rozvoj kempu nedostali ani korunu. Přesto naše společnost s našimi lidmi, s naším správcem, jsme získali uh, jedno z největších hodnocení uh, serveru Mapy CZ. Mhm. My jsme získali to, a to dávám jako příklad. Udržet laťku takhle vysoko není jen tak, smekáme před vámi pan Čekal, pan Jeřábek, manažer týmu a to udělali naše lidi. My nemáme stížnosti na to, jak provozujeme haly, sportoviště a podobně. Tím chci říct, že my svoji práci děláme dobře. To nejsem vzpupnej. Nedávno jsme měli kontrolu ze životní inspekce životního prostředí a ty řekli, že naše hospodaření je dobré a je ve výborném stavu. My jsme nedostali nějaký nápravný opatření, nedostali jsme, máme pořád něco, to znamená, pro boha, opustme už ty teze, teorie, žebříčky, přetahování si, poměřování si s ažskými lesy. Ažský lesy jsou seriózní, dobrou společností, mm -hmm. která je nejzdravější společností v současné době ze všech tří, která potřebuje peníze na investice, na rozvoj, a jestli se rozhodne vedení města, je to jeho zodpovědnost. My to zorganizujeme a my to uděláme, protože je to vůle majitele. Můžu mít na to jakýkoliv názory. Mm -hmm. A to, že myslím si, že si každý musí udělat obrázek a nevím, k čemu to přičíst. Rozhodne se, že se udělá analýza. Společnosti Tebitu a Ažských lesů jsou na to nemalé prostředky v řádově stovkách tisíc korun. Ale na to jsem a se Ta Moment, analýza ale... se má udělat, jednak aby se zjistilo v té jedné společnosti, jak to vyřešit s těma ztrátama, a u nás, aby se zjistilo, jak vlastně hospodaříme, a aby měli podklady tak, jak to narýsoval finanční výbor a podle mě to narýsoval správně, aby získali nejenom od toho jednatele, nejenom od daňového poradce společnosti, nejenom z daňové uzávěrky, nejenom od auditora společnosti, ale ještě si najali svoji společnost, kterou vy soutěžili, a to je správně, dalí zadání a, a tam to měla další informace k tomu, aby se rozhodli, jak dál s těmi sportovištěmi to mi chcete no, ale říct, mezi tím, že veškeré moment, to mezi chcete tím říct, roz... že veškeré podklady jsou málo? No, každý, kdo hodnotí společnost, zvláště vlastník, má právo, i když má podle mého názoru veškeré podklady, veškeré argumenty, veškeré věci, které potřebuje k rozhodnutí, má právo si na to najmout firmu. Ale co je divný? Je divný. Ale já to musím respektovat. Je divný. Že říkám, hele, tak já si nechám udělat analýzu, abych se mohl správně rozhodnout, ale ještě je, je analýza na, na, na stole, tak, tak už zakládám společnost. Je to divný. Možná, možná, že nechápu tu rychlost, možná, že to moje, že už jsem fakt starý nebo možná, že nevím, hmm. ale eh, chci říct, že to je pořád právo a zodpovědnost současného vedení. Dobrá, Pojďme odskočit od analýz a převádění sportoviště. Vaše sportoviště byla kladně hodnocena i v letošní zimě. Vy jste hmm. prodlužovali sjezdovku, hmm. ale zaslechl jsem někdy na sociálních sítích, že jste řešili také nějaké problémy kolem prodloužení té sjezdovky. Vy jste neměli některé podklady v pořádku? Ne, my jsme měli podklady v pořádku, ale ze strany, co mám informace, Komise životního prostředí, ze strany Zelených, byly vznášeny v podstatě dotazy, jestli to bylo všechno povolené, jestli to bylo, jestli to nebylo a já nevím, kde si, co si. Dostali informace, ale nicméně naše společnost díky svojí brigádní činnosti, díky svojí vůli, díky tomu, že je mezi těma lidma nadšení a díky tomu, že prostě říkáme, že když lidi něco neodpracují, tak tomu nebudou mít takový vztah. Jsme udělali takový kus práce, že přeci jenom blbec by si mohl myslet, že v dnešní době nebudeme mít poholení. A riskovat. Nebudeme mít k tomu všechny dokumenty. Naopak, a už jenom, už jenom z té pozice 56 trestních oznámení, desítky kontrol. Prostě my jsme eh, tak kontrolovaní, že naše systémy, my máme ve firmě zavedený systém řádné péče, my máme ve firmě zaveden systém trojbodový kontroly, my máme ve firmě zavedený systém osobní odpovědnosti, to znamená není možný, aby jsme připouštěli to, že by jsme stavili bez stavebního povolení, bez výjimutí pozemků, bez dočasného výjimutí, bez, aby jsme dělali zakázky bez objednávek, bez rešerží, bez poptávek, aby jsme to nezveřejňovali. Prostě je problém. Máme jediný problém. My jsme v zveřejňovali nějaké smlouvy v kopiích, a teď jsme se dověděli, s čím se pere i úřad, a jsou to stovky smluv a tisíce v celé České republice. Nesmíte zveřejňovat kopii, musíte zveřejňovat originál s elektronickým podpisem, takže to je jediný. Ale jako. Hmm. Nedovedu si představit, že bychom něco neměli. Hmm. Nedovedu. Čím si to vysvětlujete, ta obrovská množství udání? Je to jednak díky mně díky Jiřímu Červenkovi, protože hodně lidí se s ním chce měřit a hodně lidí říká věci, které nejsou pravda. A Jirka Červenka to má hezky jako srovnaný. V Aši jsou desítky a stovky lidí, kterým se můžu podívat do očí, a kterým jsem v životě díky tomu, že třeba i oni mi dali svůj hlas, a díky tomu, že jsem v životě měl nějaké postavení, tak jsem jim mohl pomoct. Mm -hmm. A takových lidí je opravdu hodně. A pak je hodně lidí, kteří nemají tu svoji invenci, a oni se furt chtějí měřit, a v dnešní společnosti nejlepší, co je e, říct, když na to někdo má svědomí. To je Tě... zloděj. Mm. Já, všetci, jsem, já jsem kradnul. Mm. Já jsem slyšel tohle. Mm. Prostě. Mě to nezajímá. Mě zajímají lidi, s kterými spolupracuji, mě zajímají lidi, kteří jsou šikovní, perspektivní a tuhle ty A tuhle ty to všechno ukáže čas, prostě ten život je v tomhle spravedlivý. Takže hmm. hodně to pramení z toho, že, že se měří se mnou a měří se, měří se s mými schopnostma a měří se, tak jak mi to říkají spolupracovníci, a zvláště po změně, Teď ve vedení města Aše se nějak ty naši pracovníci, a za to jim děkuju, otevřeli a moc mě to i, i dojalo. A byl toho přítomen i jeden pan radní, kdy ty lidi řekli, že, že je na mě spolehnutí a že se jim dobře se mnou dělá a hmm. že jsou rádi. A to je největší ocenění. To musí to na. jestli někdo no. To musí být velká, velká radost. Já si myslím, že ještě bych se já chtěl zeptat, co vám udělalo teď kromě toho, že jste dostali fantastické hodnocení 4,8 za fungování kempu na vrchu HAJ. No. Co vám ještě v poslední době udělalo radost? A kromě té loajality vašich pracovníků? Obrovskou radost mi udělalo to, když jsme před 15 lety s panem inženýrem Karlíkem dostali devastující lesní majetek se špatným hospodařením, který byl rozkradený, který byl nesledovaný, nebyl evidovaný, nebyl inventurovaný, tak jsme ho dali do pořádku je nový lesní hospodářský plán, který mění úplně charakter, strukturu a v podstatě my jsme dali do uvozovky ochrané formy velkou část lesního majetku, to znamená, neříkáme, že je to jenom ten eh, jaksi hospodářský eh, celek, kde budeme rubat to dřevo, a strašnou radost, ale opravdu radost, bohužel jsem byl nachlazený a nemohl se s tou vymotat, tak jsme to nemohli ani oslavit. Ale to prostě <laughs> oslavím s lesníkama. Byla inspekce životního prostředí, která byla e, vlastně minulý měsíc u nás na kontrole a její závěr je výborným vysvědčením. Já vám řeknu třeba pitomos. Strana zelených si dala do volebního programu, že budeme hospodařit podle PVC. To je systém, který používají různé firmy, ale teď je tam konstatováno, že my tenhle systém jsme předběhli a my jsme zavedli v roce 2015 nebo 2014, teď přesně nevím, systém řádné lesnické péče a my jsme to předeběhli. A ta inspekce to Aniž teď te chtěli. uznává a říká: Hlejte, oni to mají zavedený a tam, tam to funguje, tam byly ty věci. Ano, já jsem to zavedl v té době díky tomu, že jsem byl v kontaktu s vysokým managementem lesů České republiky, ministerstva zemědělství, takže jsem ty zkušenosti načerpal, ale já jsem je promídal do té firmy hmm. a mám obrovskou radost. Já nepotřebuju vyhazovat stovky tisíc za nějaké certifikáty. Hmm. Já to tam mám a ta inspekce to uznala. Ona uznala, že děláme ty opatření, že děláme eh, s tím sademním materiálem, že děláme ten les tak, jak máme a uznala kvalitu ty lesního odborného hospodáře. Hmm. Prostě tak to je. Já neříkám, může se stát cokoliv, možná nalítne ten kůrovec, máme obrovský náruz kůrovce, ale my ho likvidujeme tak, že ho likvidujeme. Hmm. Prostě to tak je. Takže, co se týče lesa, mám obrovskou radost, že to funguje, jak to funguje, tam je to nasměrovaný. Co se týče sportoviš, sectí, je spravujeme a to, jak to bude dál, je na rozhodnutí města. A musím říci, že při změně vedení města samozřejmě vznikly tlaky. Jak tam hospodaříte, jak to tam vedete, jak to tam je. No a my jsme neudělali jinou věc, než kterou by udělal každý dobrý hospodář. Odevřeli jsme ty vrata na ten dvůr a řekli jsme, chcete se přesvědčit, pojďte. A představte si, ty lidi přišli. Přišel pan inženýr Peterka, vedoucí šéf finančního výboru, přišli členové paní profesorka Švarcová, která neodpustí ani tečku špatně, přišli lidi prostě se zeptat, a tohle je takhle, takhle, a my jsme jim ukázali, že to tak není. Hmm. Přišli i někteří opoziční lidi. Dneska v dozorčí radě sedí pan inženýr Jurák. Máte pocit, že jsme si spolu foukali polívku a že by nám mě... ne, naprosto jasně, strukturovaně, technicky. Takže já jsem i za tohle rád. By hmm. to byl nepříjemný čas a bylo to takový, jako když si říkám, proč teda furt vrtáme v něčem, co funguje? Máme tedy za sebou další období blíží se léto no. a já se zeptám a poprosil bych vás stručně, jaké jsou plány se sportovišti pro léto. Hodně se kritizovalo, že háj by měl připravit nějakou koncepci pro fungování celého toho, celé té oblasti v létě. Hele, to je výborný. Jestli mluvíme o... Koncepci, propagaci, rozvoj. Je jediný řešení. Peníze. Peníze. Dejte nám na to peníze, my to uděláme. Umíme to dělat. Mm -hmm. Nebo je dejte někam jinam a musí to udělat někdo jiný. To, Kdo to znamená, umí? bez peněz to nepovýšíme. Mm -hmm. Co se týče léta, máme řadu akcí, je to na našem webu, koncertů, setkání. Máme tam různé neziskovky, máme velmi dobrou návštěvnost. A to, co se týče. Areálu lyžařského, tak podstatně my jsme přišli s tím návrhem s těmi tra, s tí, ty traily, což ve spolupráci s Adamem Staškem úžasná věc. A podívejte se dneska už máme tři traily, máme připravených další tři v plánu, máme další to rozvíjet, máme v plánu rozvíjet a propojovat cyklotrasy, cyklostezky a máme v plánu využívat to středisko v rámci našich možností a hmm. peněz k tomu. Aby i v létě se to využilo. Ale tam je, říkám, základní otázka. Chcete, aby se vozili kola na vleku v létě? Ano, potřebujete hmm. obsluhu. Potřebujete minimálně dvě obsluhy. Potřebujete pokladní, potřebujete zprávce. Musí to někdo zaplatit. To znamená, to, že to budu rozvíjet, tak plánů máme hodně. Já jsem předal zhruba, abych nekecal, 20 projektů, které Ažské lesy připravili formou studií, formou rešerží, formou návrhu, formou technického provedení návrhu. Potřebujeme peníze. Mm -hmm. Tak buď to dostaneme my, nebo to dostane ta budoucí příspěvkovka, ale stejně se to musí udělat. Ano, že, e, přímo na to navazuje poslední otázka, kterou vám dám. E, jak vnímáte nárůst návštěvnosti e, přímo v areálu nahoře, e, na vrchu Háje? No, vnímáme, ta návštěvnost je desetinásobná. Mm -hmm ta, ta návštěvnost je čím dál tím větší a bohužel zjišťujeme, že nejlepší propagace je šíření propagace návštěvníků. V nám v tom obrovsky pomohly třeba základní školy, které tam měly třeba jednodenní, dvoudenní výlet, já nevím, hmm. ze středních Čech, tady od nás, z Chebu, z Lubů, já nevím, odka... A oni to šíří dál po těch školách, hmm. takže jsme zjistili, že se to navazuje. Takže to je pro nás, že máme i jakoby zpětnou vazbu a ten nárůst je přirozený. Podívejte se, kdo to má. Kdo to má? Máme parkoviště, vylezu z auta 100 metrů a jsem na sportovišti. Když jsem průměrný sportovec, který si chce zakopat, zahrát volejbal, minigo, vylez na stěnu, jít se projít, udělat si výšlap, tak v podstatě nemáte co řešit. Teď si přivezete kolo, můžete na traily, může se to stát základnou pro další cyklistickou, jaksi, cyklistické okruhy. Takže my máme výsostné postavení. A říkám, že tohle je, je, je zlatý grál. Hmm. A musí se nad tím zamyslet i to město, jak velké, jak velké sousto je zřídit společnost jít management, převec tam majetek, dát to do provozu a ještě ke všemu je to v půdorysu tělovýchovné jednoty Jiskra, protože se to týká tyršáků, sportoviš a to, což je v pořádku, asi zřejmě to Jiskře pomůže v dalším jejím rozvoji. No a tohleto já vím, že je minimálně otázka dvou, tří let, než se v tomhle někdo zorientuje. Budou se muset dělat rekonstrukce, opravy. Do toho by se měla přijímat zpráva Sportoviš. A do toho musíte jít s lidmi. Vy musíte mít zajištění... Kvalitní lidi. Hm? Kvalitní lidi, ale v podstatě srdcaře. Dneska hm? bazén... Je třeba tam vyvěsit velké poděkování. Věnec funguje uvozovci na důchodcích a, a funguje na lidech, kteří tomu dávají srdce, protože těch jejich 130 korun na hodinu to opravdu není to, že by zrovna tam vydělávali, ale oni to prostě dělají rádi. Máme takový vztahy. Hmm. A s tímhle vším se budou muset tito, ten nový ředitel a nový management potýkat. A já doufám, že. Že se to bude. Naše společnost k tomuto přijala opatření a všechny tyto kroky v podstatě budeme dělat v týmu který jsem sestavil, kde je ekonom, daňový poradce, právník, je tam ekonom z další společnosti, je tam nezávislý kontrolor, auditor a v podstatě já sám, abych byl v těchto věcech chráněn, ale i říkám, já jsem chráněn, ale já chráním zaměstnance, já chráním mm. společnost, ja. já chráním majetek, já za to všechno ručím. Takže na stejné straně musí vzniknout ta společnost a musí tam být stejný Jirka Červenka uvozovky, s kterým já začnu komunikovat a dělat. A v podstatě ti politici a ti, co o tom rozhodují, ty by měli zůstat, bejt v klidu a za nějaký období by se mělo přinést výsledek, tak hele, máme to převedené, ono to funguje, máme to opravené, jsou tady lidi a podobně. A dokážu tvrdit, že tohle volební období, když se to zvládne, tak klobouk dolů. Hmm. A poslední věc chci říct, při veškeré Míře pokory komunikujeme se všemi. A já osobně komunikuji, a tady veřejně prohlašuji: komunikuji i s Petrem Machem, i s panem Petrkou, i s panem Starostou, se všemi, mm -hmm. protože je to moje povinnost. Svůj soukromý názor říkám v kruhu rodinném a říkám ho s přáteli na pivo. Ale pořád jsem. Profesionální jednatel, jednatel a zodpovídám za ty lidi. A poslední věc, chci říct, chci moc a moc poděkovat všem za to, co pro město a pro tuhle společnost udělali v minulosti. a co často musí schytávat, protože vždycky jeden z deseti návštěvníků je prudič. To prostě tak je. <laughs> Teď tam zrovna prudil pán, protože chtěl slevit na bazén, ale my jsme mu nemohli vysvětlit, že to mají důchodci, kteří bydlí faši a že se to netýká těch, ale prostě dobře. Ale prostě chci všem poděkovat a poprosit všechny ty co nás budou hodnotit? Aby nás hodnotili podle faktů, výsledků, podle těch čísel, podle citu a podle toho, co načerpají od zaměstnanců, ale ne podle toho, ne, že by to nějak chtěli. Mm -hmm. To prostě neseriózní. Dnešním hostem byl Jiří Červenka, jednatel ažských lesů SRO. Já vám moc, a moc děkuji za návštěvu. Já věřím, že se uvidíme i v budoucnosti. Chystáte další, další věci, máte spousty plánů. Pevně věřím, že se u toho sejdeme. Naším podporovatelem je firma Petainer. Končí další z malých velkých rozhovorů. Skončíte na malé, velké televizi, mějte se moc a moc fajn a už zase někdy říkat, ne. <laughs> stáněte ho někdo, vypněte ho někdo oka.